Takže čau lidi, tady Vitolda a vítejte u mýho dalšího Minecraft Let's Playe a v minulém díle jsme skončili přesně tady u Blazů, kterých je tam fakt hodně. Tady to ještě radši zastavím. A tady, hele, magma cubeka, to jdem hnedka zabít. Pojď sem. Pop. Pojď ke mně. Hele, dvě. Ty. Ahoj, máš se? Tudle, cípni. Pojď sem, pojď ke mně, aha. Jo, super, máme magma cream. Ten se, ty kráso, ty jedna blbá. Magma cubeka, blbá. Se líbí, jak z nich padají ty XPčka, tolik XPček, Tak co, kolik jich máme? Jedna? No, to jděte někam. Smraděši. Tady nic. Jo, počkej, zkusím, ne. Kde jsou vidry, ale jako, tady čekám nějaký vidry. A vidří nikde. No jo, dobrý, vím o vás. Blejzáci. Lak. Tady už slyším někde nad sebou pošahaného skeletona. Tady jsou nade mnou hajzlíci. Jak spadnul, jak hoří. Ježiš, to je vidr. Ne, pojď sem. Lak. Hele. Co jsme to dostali? Aha, jenom koul. Já už se bál, že jsme dostali hlavu. Já už se bál, že jsme dostali hlavu. Ne. Proč? Wow, ona se nerozteče. Počkej, já ti radši ještě jakhle obevstavím. Lávo jedna. Šup, dolů, no. To je vončo. Aha, tak takhle tě zastavím. A ty přestaneš týct. Že jo? Že je to tak. Aha. To můžeme vykopčit. Jo, tady ještě je. Co teď? Už nikde není láva, jenom tamhle nahoře, ale to mě nezajímá. No jo. Co? Nějaký vidři? Ne. Co tady? Není tady nějaká další? Ne. To ale v tom případě je to strašně malá fortress. Protože tady jsme přišli. Tady je ten spawner. Co tady? Tady je to. Tady by něco mohlo být. Čekat takhle. Hop. Ježiši. Jako další blaze? To jako vážně? Tamhle, no jo, já to věděl, ty vole. Ne!
Na Blaze se vydáme, až budeme mít nějaké lepší věci. Na ty se ještě necítím moc na Blaze. Tady jsem už byl, tady to končí. Jo. Nekončí, tady to nekončí. Tady, uííí. No jo. Počkej, já se hezky označím. Ahoj, klucka. No taky, no jo. Taky vás rád vidím. Fuj, to jsou lagy, fuj. Fuj. Ježiši, to je lávy. To je lávy jak... No ještě ty mi do toho řve, to víš, že jo? Mlč! Ježiši. Jsou fakt hnusný lagy, ale mně se vůbec nelíbějí. No, hezky vyhasni. Šup. No tak nic. Tudy ne. Tudy by to co? Nešlo. Ty mlč. Ty. Holko. Ježiši. Tak nic. Přestaň tady řvát. Gastisko. Hele Blaze. To je super. Na toho se úplně vyloženě těším. Pojď sem! Pojď ke mně, ty jeden hnusnej. Vedle. Piču si. No tak jo, pojď ke mně, ne, ty. No, pojď ještě, pojď, tady jsem. Ježiši. No, vedle ty trotle. Ty bláho, se málem trefil. Prdím na něj. Vedle. Prdím na tebe totiž. No teďka, kdyby mě někdo sejmul do té lávy, to bych úplně plakal. To bych plakal. By od nich v žádném případě totiž nebylo vůbec hezké. To je efficiency 4. Dobrý krumpáč. Vidím pigmena. Jasně, šup, tak se mi to líbí. Dělám tohle. Udělám co? Hop. Hop. Šup, stůj. Ticho. No tak to jsem udělal úplně nejlíp. Ticho. To je takový synechro tady. Mohli založit kapelu, gasti. Tu prčic! No ještě, že jsem začal hořet, že jo? Pitomci, tyjo. Se najím, abych neumřel. A ne. No tak to je super. Jo. Wow.
Nejsou tady? Dobrý. Tohle je masakr. Přátelé, tohle je vážně masakr. Bojím. Tak jestli tady na mě něco jika bafne, tak zaručeně umřu. Tak. Sem zatočíme. Půjdeme takhle sem. Tady jsme sice, no tady jsme byli. Blaze. Ne. Ne, 2, 3. Bože! Mě uhně pigmene. Zabít hajzle. Pojď, vedle. To je co? To je co, viď? Líbí se ti to, co? To by taky, to by taky dám. Jau. Tyva, a jsem mrtvej. Tyva, a já umřu. Ježiši Kriste, skeleton. Ještě to do mě naperte. Nic. Pojď sem. No, střílej. No, pojď, že se tě nebojím, ty blbče. No, i když mohl bych se tě ještě bát a já už se tě nebojím, hoho. Jsem ho zabil úplně s přehledem. Sem půjdu. Tak. Tady po mně vyletí nějaký vidr. Bude po mně. Ježiši, to si děláte prču? To jako fakt? Tady fakt zase jsou hajzlíci. Tyve, a to jsem si mohl myslet. Jak umřel? Pojď sem ještě ty. Bum. Ježiši. Aha, mrtvej. Díky. Vydři. Tady. Ty jo. Je to samý pigman, ale vydrž skeleton. No, nic, jo. Ne? Nikdo se mnou nepůjde? Na mě nepůjde? No jenom pigman, a tebe se nebojím. Lak. Zase. Už mě to štve, venku jsou ohňostroje. Už mě to začíná štvát. No jo, to jsem si vždycky přál. Tuhle křižovatku pošánou. Ještě schody dolů. Hele, ale tady by něco mohlo být, nějaký ten. Jo, dobrý. Nějaký ten. Tamhle jsou. Ježiši. Ne. Jen zdrhnu. Tyba, teď úplně takový. Ti! Tamhle je vidr. Vedle. Takže nade mnou je vidr. Já se napapám.
Ticho tam. Mlč. Ach jo. Ach jo. Teď nebo nikdy, přátelé. Tamhle. A mám vydr... Ajajaj. Hlava? Ne, proč? Ajajajaj. Jak už nemůžou. O ty blejzové, té. Čekat? Nevím, co mám teď dělat. Tady jsem. Ještě. Tady. Pojď. Ježiši, vás tady je. Jau. Parchanti. Hnusáci. Fuj. Mizím. Nelíbí se mi to tady. Hele, vydři. Pojďte sem. Tady vidím jenom Blaze. Jo, já jim ten spawner zničím, já tam naběhnu jako totální debil. A zničím jen ten spawner, ale... Už vím kudy, já se podkopu. On mě vidí. Ještě o blok. Radši ještě o jeden. Ježiši, jděte do hřitě. Pitomci jedni hnusní. Mám jenom tyhle ty. Ježiš, jak jsem mohl trefit. No zase se tref ještě dvakrát, no to víš, jo.
tohle. Ale nedrvárty! Jo! Mňami. Pojďte ke mně, milášci moji. Stiskal se vám? O, další. Já jsem byl asi... Ty vole! Se jdu teda podkopat pod ten spawner a zničím je. Ne, tudy ne. Takhle tudy. Ještě kousek. To není dobrý, to špatně dopadne. Ty bláho. Tady jsou. Tady teda krásně zastavíme. Ticho. Už se nebojím. Pojď sem. Já jsem mrtvej, ale... Pardon, já jsem sráp. Nestydím se za to. Ale teď už to asi nepomůže stejně, ale... To mi nevadí, já jsem sráp, vím o to. Ty vole. Hele, já se fakt omlouvám. Můžete mi říkat sráp, ale prostě já nechci... Nechci umřít v Netheru. V normálním světě bych klidně umřel, jo, to mi věřte. Ale teďka fakt ne, protože
Ne, že bych u sebe měl nějaký věci, ale mně přijde blbý prostě umřít. Takhle vám to řeknu. Takhle to uděláme. Hop, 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 hop. Prkený ohrady, sakra. Teď. Ježiš. No, vidím Blaze Spawner. Tak jdem, já jdu rozbít. Ještě se neaktivoval. Ještě pořád ne. Teď. Pojď Efficiency 4. Vlak. Yes. Tak. Easy hodíme. Tam máme hnedka Blaze. Jo, aha. Tak pojď, šmudlo. Ty bláho, ty srap. Hnusný srap. Ty bláho, on je nade mnou. No dobře mu tak. Ještě že umřel. Další Blaze, ježiši pánové. Vás tady ale, no jo. Sakra. Ty vole. Není fér. To je nether, to je celý nether proti mně. Tady se to snad loguje schválně, nebo já fakt nevím, ale prostě jak kolikrát už se to logovalo, já vím, že to je načítan, jako pomalu načítej. Pomalu načítanýma čankama, ale jako ty bláho, co to bylo? Jo takhle, já už se byla. Ty ale prostě, kde jsou Wither skeletoni? Kde jste? Prosím, prosím, kde jste? Vidři, hnusný, vidři, kde jste? Vidři, hnusní? Že tamhle to je fortress? Tamhle už ne. Hezky ručkou. Jo, spadej si dolů, ty hnusný glowstone deste. Natěžíme glowstone. A teď už nám musí stačit. Hop. A, no proto, už si bál, že to nepozbíráš. O nic, ten nebudeme riskovat. Jo, to je tohle, OK. Jo. Já neuhořel, jak to je jenom možné. Jo. Hele, já slyším vidra. Byl ten pachle tady, ježiši! Pacholku jeden, tyjo. Zrovna v takovéhle situaci jsme se objevit, jo. Hajzlíku. Tak. A to je budík a to je signalizace toho, že končíme. Takže já vám děkuji za shlédnutí tohoto videa. Nezapomeňte lajkovat, komentovat a případně odebírat. A tohle je pro tento díl všechno, takže mně nezbývá nic jiného, než se rozloučit. Takže čau.